Myslím, jestli neměl Daryl Iron Golem, nebo nevím. Někdo má Iron Golem farmu, to vím 100 pro. A podle mě právě Daryl to má, no. Jenomže já nevím, kde Daryl bydlí. To je problém. On Daryl tady dneska je naposled, myslím. A on bude končit. Jak to? Rozhodnu. Hej, někdo nás tady to? Šikanuje. To nechtěl líbit, no. No my to... Haló? No? Přepadli nás, Galakte. Galakte? No. A co se děje? Přepadli nás doma, kurva. Útočej na vás. Jo, útočej, vole, hodně. Čtyři lidi. Kdo to je? Kdo to je? Nevím, kdo to je, jsou mají invisky. Jako, nic nám neberou, jo, ale... Jako neberou, no. Kámo. Oni nemají enchanty. Aha. To je Mates, bez tak. Jak já bych řekl, že by to mohl být Mates, klidně. No, to asi bude nebo, Mates. Nebo Flace, ale ten enchantoval jsem nás nepůjde. Jo, tak jako... Jako v pohodě, ale mohl bys přijít. Já jako... Já přijdu za chvilku, já tam mám... jako perlu. Jak tam mám tu chambru. Takže potom... Posledně portál a můžete mě portál. Pracím zase hodně dlouho. Ale nevím, za jakým účelem jsou tady vůbec. Jako nás nezabijou, my jsme vyfulení, že jo, ale... Nevím, já nevím, za jakým jako... úkolem jsou tady. Jako mi bere třeba půl srdíčka každý čtvrtý hit. Jakože vy mezi tím fajtíte s nima. Jo, my tady fajtíme! Ale jakože bych byl ve stresu z toho fajtu se říct nedá, oni mi fakt nic a neberou. A síly tam žádný asi nejsou. Víš, tak se můžete mezi tím kouknout jako dočas, tak je tam třeba nějaká síla. Já se chci podívat právě. No ale oni mě tam furt nepouštějí, kámo, domů. Oni tam tak blbě stejně nás schazujou, no. Jo, vy jako vy se tam nedostanete, jo. Asi dostanu. Tak můžete to rozkopat zevnitř, že jo, jakoby... Ze středu. Oh my god, to je annoying. Je to annoying. Jde se na zlatý kabel. Já si myslím, že spíš nás jdou vykrást, kámo. Je to možný, no. To je spíš podle mě účel tohohle. A že jim v tom bráníme. Jako mohl by se zvrátit, Galo? Jako podle mě budou o dost víc, oni tady žerou furt zlatý jabka, kámo. Asi jo, no. Mají tolik zlatých jablek, jo. Tak to bude možná Flace, ale... Je to možný. On podle mě někdo vylučil bednu a dostal achievement, vole, se podívej do chatu. Help, borci, pojďte, jo, jsou tady vás, čtyři. Vás, jo, nahoře tady, invizové, jeden za nama. Všechny invizové, všechny invizy zabijte, všechny invizy. Jo. Všechny, co jsou v invizech. Nevidím. Co se děje, kámo, nevím, chcou nás vykrást asi. A máme tady pomocníky, ne, on jim psal to. Můžu trefit. Jo, já doufám, že jo, asi jo, vypadá to dobře. Kámo, nevím, kdo to je, ale tady ten týpek nemá hitboxy, už se ho tref. Bude nasedat, jo, na loďku, asi, yes. Followujete ho, kde jsou? U nás jeden, u baráku, u toho, u Matesa, jakoby, u kostela, ve vodě jsme. Utíkaj. Jedno tady naháníme, no. Zabijte ho, aspoň ať víme, o koho se jedná. On má hodně zlatý jablek. Bude low. Jo, já jdu po něm. To nedosal Dolphin's Grace, ne. Dávám si Strange Potion. Tak debilně fajtí. Du. Busni je, nebo busujte se, ve vodě se... Du. Hej, já mám Depth Strider, já ho vypnu, mám Strange, já mám jdu po něm. Máme všichni, ale... Já nemám Depth Strider, perla. Hodil perlu. K Matesovi hodil perlu. Help, borci, help, pojďte zabít jako toho Invisita. Sklízeči. Tady ve vodě. Kde je, vole? Kde? Tady. Jo, tady je. Zabijte ho. Ošinek, kdo to je? Nevíme, zabijte ho prostě. Ko, vole? On toho Invice. Tady je Invis. Aha, a jo? A, tak tady je víc. Hodili po nás Invis, jo, mimochodem. To jsem já, týko. Tyko. Ale kdo jste kdo? Neutíkejte. No to je problém, ty Invisy. Tady ten. Ten, co hoří. Jo, ten se vepředu. Tady ten vepředu, jas. Ne, nedávejte mu, kámo, tím knockbackem. Sorry. Kde je ten neviditelný? Ten? Jo, má hit? To je Eban. Toto je Eban, 100%. To je, já nevím, kdo to je. Au, hitl jste mě někdo? Sorry, jsem rád. Mám strange, mám speedku. Speedku. Praskla mu! Jo, pojďte! Ten je dead. Nice! Yes! Jixeron! Jixeron? Takže to byl Mates. Aha. Mates, okej. Okay. Pojďte domů k nám. Excalibur, kléče, vole, zafungoval. Sharpness 5? Lala. Nemáte záč, borci. Počkej, ty z něho dropnul Sharpness 5? Ne,
Ty jsi ho zabil, Sharpness Pit. Jo, no, já mám maxed out meč. Dejte mi jeho loot, já jsem ho zabil. Já si nechám krumpáč, Týmko, jestli ti to nevadí, jo? Jenom... Já nemám nic. Týmko, já si nechám krumpáč, jestli ti to nevadí, měl jenom fi 4. Necháte mě jo, já bych chtěl spíš ten armor a meč a Macha Creeper, no to nemám, to nemám, to nemám. Pojďte rychle fallback domů, jestli nás tam nevykrádaj. Okay, takže hoodly sklízeš a tak nemají, jo, z něj ten loot. Kamu, proč nás přepadávali? No byl to Mates, že jo, ten u nás chodil krásně předtím, vole. No jako jo, ale právě vždycky to bylo jako poměrně míru milovně. Ale nebylo mi nám moc damage na to, že měli Strange dvojky, kámo. Měli Strange dvojky, nevím. Jo, vypadli z XR na dvě Strange dvojky ještě. Okej, ano, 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 jo. Jo, jo, to jsem já, Kasper, ano, ano. Pohodě, pohodě, on tady běhal někdo neviditelný, tak jsem bránil chvilku vejít. Jo, a v pohodě, jo? Jednoho villagera ukrat, ale je ve vodě někde vzadu. Kde? Jak no, villagera ukrat? No, z lodi, že jo? Já jsem nestihl se včas, když pojď za mnou, tak ale ještě plávat ve vodě furt. Mají villagera, Galakta. Já jsem neměl toho villagera, to je na nic. Tak to jako... To je válka. No? Kurva. Jakým směrem jeli do prdele? Tady je to v pohodě už, jo? Jo, jo, tady je to v klidu. Jo, jo. Zůstaň Máro doma ještě roky. Jo, jo, zůstanu. Tyjo, to se docela vyhrotilo. A nic, jdu změnit hlas a rovnit Xerona za to, že nám ukradli villagera. Počkej, ale já jsem myslel, že to, že byl Matezin mezi se Skutcem. Je možný, že tady ještě někdo bude u nás, jako reálně. Já tady proběhnu celý barák. Vidí se ten Nicky? Ty jako moje Nicky? Moje zlatíčko? Že my jsme s Nicky pohádaní. Já jsem, mně se zdálo o tom, že mě podvedla, jak se mi vyhrotil. To je přesně věc, co by udělala Lucka. Máš zajímavý sny. To je ono. Byl tím, že jsi byl napitej, podle mě. No pěkně se mi to vyčer. Proč oni mají tady villagera u Bejsky? Proč tady máte villagera? Tady ten, co tady je u vás. Ale u nás doma je to clear už. Proč tady, co tady dělá? To je náš villager totiž, co nám ukradli. Proto nechápu, proč je u vás. Že přišli na pomoc, nás by asi nezabil, my jsme, já se docela jako no, rychle regeneroval. No ale čete, to je bůrečka. Tak to proti si máme Xerona, ale já nevím proč. Hele, mezi náma chlapci, jo? Smrdí to. Smrdí to, možná v tom může mít prsty neříkám, oni. Oni ten villager byl u nich doma. Ale to nemusí být tím, že v tom ne, prostě ne, ne, možná ne, tam jako... Ne, ne, jenom říkám, že je možný, že třeba... Já jsem to viděl, Viktore. Si to i oni objednali. Neříkám, že to tak je, ale že jako pomohli nám, jo? Takže na druhou stranu by to bylo jako hodně málo pravděpodobný, ale... No oni hned šli na pomoc a domlátili ho. Já si myslím, že v tom nemají prsty. Ale je to divný, protože velemates je s něma, že jo? Já tam jdu a jdu si pokecat s Kucem. Jsem zvědavý, jak budeš to villagera táhnout nahoru. No asi nebudu, no. Jaký to je villager? Hele, nevím. To je bez toho. Jo, ale to je asi jako ten princip. Nebo princip, aha, přesně. My nemáme žádný villagery doma. Vždyť jsou všichni mrtví. Jsou tam, ne? Tože? Ne. Jsou mrtví všichni. No a pozabili všichni villagery? Jo. To ses posral, ne? Nemáme žádný villagery doma. To ses posral? Žádný tam nejsou. Nope, jakože tři tady jsou třeba, jo, plus v množičce, ale ty s těma knížkama jsou všichni mrtví. What? Tak to no, si někdo hodně posral. Ale tak akt války tohle, to je jako... To je totálně akt války. Prdel, vole. Kámo, ale proč? Proč zabijí villagery, kámo, ty vole? Proč villagery prostě? Oh my god. Oni fakt vyvraždili. To se posrali, to je. Byl nám tady Protection 3. Jako villager? Jo, jo. Oh, nice. Infinite efficiency nám tady zbyl. Okay. Dobrý, to jsou ti nejdůležitější. No, to na perly tam máme, třeba v tom rohu, jak tam je na ty perly. Počkej, oni vyloutili asi i naše čestky. Jo, na perly tady je. Takový ten zastavený, který je hodně zastavený. Za 5 emeraldů perlu prodává. Počkej, ten úplně zastavený. My máme zlevněnýho. Ne, oni ho pustili asi. Ten jako... Tam bylo díra. Vlastní život, no. Aha. Jakože by to byl on? To není on. Jo, je, asi. Je? Ty bys měl mít taky zlevněný, to máme zlevněnýho oba dva. Hele, tady je nějaký týpek, což má enchanty. To je ten, co ukradli asi, to je ten, co, který ho ukradli. Ale tenhle se nemá perly, že? No nemá, no, má nějaký, ale je taky už naselektěnej. Jedu na to, jo, na západ si pokyt. Jo. Ale neohlášuj se jakoby dopředu, poslouchej první, co říká, já pak pomohu až blízko, až si tě všimnu. Průmyslová špionáž. Kámo, proč ty villagery jsme musí být voži, za, kámo, už dvakrát nebo třikrát jsme přišli o villagery, vole. No, jako dvakrát, ale stejně. To je zbytečný. Mimochodem dostal achievement ten, dostal achievement jeden od nich. Jo, tady, epikůň. Podle mě, i když možná nebyl s ním, on má jinak achievement. To byl Matez, já nevím s kým oni. Matez se zabil Eban, koukám, předtím, ale to už je dlouho. Čau, Máro. Ahoj. Jo.
Bububu. Epikon. Ahoj. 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 Šel jsem si s tebou promluvit, skuci. Nic. Já si livnu grubko a povídej. Můžeš? Mhm. No... Velematez byl s váma, ne? Pod západem. No, jako byl s náma, jako získával zpátky západ a potom měl jako naši ochranu stejně jako vy, ale... Asi se rozhodli na vás zautočit, takže už s náma nejsou. Máte nějaký info o tom, kdo může být ještě s Xeronem? Kromě Velematese, byli tam 4 lidi, že jo? 4 lidi. Ty vole, teoreticky možná Siviaka, to se běžte zeptat, protože jsem viděl Ebana, jak se bavil se Siviakou, ale nevím. Tam si myslím, že by mohl být někdo. Myslíš, že Xerona navrboval s Matesem Eban? Ty vole. To nebudou úplně jako nejmenší nepřátelé, jestli jsou Xeron a Eban spolu, že jo? Jako nezní to zas tak nepravděpodobně. Tam je problém v tom, že Mates k nám běžel, Rejčko. Že ho zabil Eban, tak. Ale otázka je, jestli to nenafejkovali. Jak to možný, že to nafingovali, no? No právě, ty jak jsi to jako řekl, tak mě to asi dávalo smysl. Ale jako... Kromě toho Xerona, tak oni neměli moc jaký dobrý věci, já mám pocit, že někteří neměli ani enchanty na sobě. No Xeron neměl ani full pro 4, Eban nemá moc dobrý gear, já jsem ho potkal jednou a jakoby nebyl moc nagearovat. Jinak bych chtěl říct, že nám vyvraždili villagery. Fakt? Jo, nám zůstali množice a zůstali nám asi 3 villagery, jinak kromě toho, tak nám vyvraždili všechny, co máme na tradu. No, tak to je Flayzova práce, vole. No vidíš, Flayz tam taky může být, že jo? To je true, jo, zabití villagery jsou Flayzův signature move. Já bych na Flayze vyhlásil normálně jako... Zabít na pohled. No ale počkej, tady se spojí teda víc věcí dohromady. Teď začínám věřit tomu, že Fatlex nepustil Ebana, ale pustilo Velematez. Jo, no. Může být, no. Ale Fatlex je s těma taky určitě, Fatlex ten by se musel být taky. No, já jsem viděl jako Fatlex a věř mi, on je fakt hodně chudý. No jako jo, ale ať už je jakože kdokoliv s těma spojený, tak Fatlex a Eban jsou určitě dvojice. A jestli ještě s ním mám Mates, tak já si už potom jedno, kdo ho vysvobodil, ale jsou všichni spolu. Jo. Ale byly jenom 4, kámo, kdyby jich bylo tolik spojených, tak by nešli ve 4 lidech na nás. Jako my jsme nagírovaní, že jo? Záleží, co měli za gír, že jo? No naprv měli gír právě. Já nechápu, jaký tam byl účel toho útoku na nás. Protože to vypadalo, jak by nás chtěli vylútit. Naštěstí z lootu nic moc nevzali. A vyvraždili nám pár vesničanů, že jo? Jako... Ono my ty věci, které máme potřebný, stejně nemáme tam, že jo, v hotelu. To je všechno to, že jo, v Ender Českách. Nevím, jakože... Je to divné, dávejte si na sebe fakt pozor a kdybyste potřebovali help, jak nějaká sprt napsal, tak jsme i hned šli vám pomoct. Yes. Takže když tak si napište, anebo bysme si napsali my. A dávejte na sebe pozor a nechoďte hlavně sami nějakýma, jako, míň sledovanýma místama. Protože jinak na vás skočí, že jo, ve více, vezmu vám gear a potom ho použijou proti nám, takže v tomto opatrně. Je zajímavý, že Xeron nás kámo fightil ve full dia se Sharpkou a se Strangekom a ty má advancement, že isn't it iron pick? Jo, právě, no, týpka jsme vyresetovali a teprve hraje Minecraft, konečně. Jo, tak Eban chce se mnou do group, OK, tak já se jdu zeptat, o co jde. No a není možný třeba, že Mates jako neví o tom, co dělá Xeron, nebo jakože spíš... Já nevím, oni byli za ručičku spolu docela, ne, celou dobu. Jakože jo, ale Mates měl celkem důvěry hodně, když jsme ho vyslýchali, jakože možná prostě to Xeron dělá za jeho zádama, nebo nevím. Myslíš? Klidně bych jako zkusil zase si o tom pokecat s Matesem, ale... Mimochodem, Siviaka asi s Fatlexem, jsou spolu v grupě. Jo, taky jsem se chtěl říct, no, že jsou v grupě tam. Mám info, že Siviaka je s Fatlexem. A to okay. Je podle toho, dobrá, Terem, tak jsme domluveni. To někdo řekl. Cože? Podle toho, že jsou v grupce, nebo ti to někdo řekl? Podle toho, že jsou v grupce, tak to podezřelý. A Eban se snažil verbovat Siviaku, to znamená, že v tom bude mi prostě Eban, jestli je Siviaka s Fáťou v grupce. Já si myslím, že ne, to byli moc dobrý hráči, já si myslím, že... Ne, já neříkám, to... že tam byla Siviaka, ale... Hele, určitě tam byl Flayz, protože, jak říkal, zkusil ho signature move vy zabijet villagery. No, hele, ne, já si myslím, že se to na něj snaží svejíst. Já jsem teďka potkal Flayze a nemyslím si, že by to byl on. Je to hrozně... Byli tam 4 lidi, byl tam Xeron. Hele, moje podezření je Xeron, Mates, no, jako takhle, aktuální podezření, Flayz a Krsando. Myslím si, že Krsando tam byl, Flayzem si nejsem jistý. Buď Fatlax, nebo ten Mates to mohl být. No počkej, ale Krsando by znamenalo, ten byl vykázaný, to znamená strana Ebana. To nedává smysl, možná. Jako je možný, že se Xeron zbavil s Ebanem a jsou teďkom spolu, víš?
Jako je, no. OK, to by dávalo smysl, protože jsem Krsanda za začátku kola zabil a tohle mohla být jejich pomsta. No to je trošku děsivý. To je počkej. To musíme držet spolu. Ale tak myslím si, že dopadli docela... Já budu jeho main target. Docela... Na to, že to bylo jejich asi nejlepší to, tak jako nám nic neudělali, kromě toho, že zabili villagery. Což je hrozně pussy move mezi náma. Ale jakoby, že by udělal jako skutečný damage na to, že by nám něco jako udělali, tak ani ne, no. Zabili villagery, to je nejvíc, co udělali. Já jsem byl v chvilku z půlku HPček, no. Takže jako, hele, to je možný, že tam proběhl nějaký obchod mezi Matesem. Hmm. Možná bychom měli navštívit Matese. Hmm. Kde bydlí Mates? Já nevím, kde bydlí Mates. Jak dopadla tvoje konverzace s Ebanem, Skuce? Jo, to bylo jakože technická záležitost, to nebylo jako... Nic takového. Hele, kde bydlí Vele Mates? No to nevím právě, já jsem se ho ptal, on mi to nechtěl. Té radnici. To jsem ho značil dostat. Jo, v té radnici. Budově, kde, jo, jo, v té budově. Na tom útesu? Vláda původně. Ta taková velká bílá věž prostě na té velké skále. No, okay. To by stalo možná za to se tam zajet podívat, jestli jsem s nikým nestřetává. Můžem, no, a třeba jestli tam nenajde Mixerona. Já, tak já se budu zeportnout asi prlou. Vidím. Kuco. No nic, já jdu domů. Zajdem po cestě na to hlasování. Počkej, tak jdem se tam podívat, ne? Jdeme se tam u Matese. Já mám plný inventář z těch hlasů. Naspawn, žádné zabíjení, já potřebuji hrozně čura. Kolik je? 45, dobrý, to stihneme k Matesovi. A... Stihnete mi potom portnout. Víš, jak tam byl předtím? Jo. Jo, jak jsem to tam měl u Matese, u kostela. Jo, vím, furt to tam je. Ale řekni, musíme se domluvit, že abych, když si budu nedrý, tak mi to nepratne. Ale co nejdřív potom řekni, jako co nejvíc dopředu. Vytrudme Galactuse, ať to doběhne pěšky. Jinak jsou nám loajální sklízeč a hurdy. Teda pokud to platí, mělo by to tak být. Mm-hmm. Za jejich ochranu, pokud se něco stane, tak bychom jim měli pomoct, kdyby je přepadl někdo. Ty pěkně nebyli místo na bydlení, jak tam jako lozí, vole. Čekaj, Vele Mates. To nějaké villagery nebo něco vyšlo. Hej Marve. A je to doma. Borci? Ano. A koho votíte? Protože já mám hlas a nevím komu ho dát prostě. Že jo, já mám vote, ale... Já jsem votil Cassandra. Okej. Dobře. Čau, co jsi? Kdo to byl ten člověk, co odsud odcházel teď? Jo, to byl Eban. Takže co tady děláš? Jsem tady šel do Enderčestky. Já hledám Enderčestky zrovna tady? Já nevím, tak nikde jinde, když tady není. Nebo je u vás, ale k vám se mi moc tomu na západě mi moc nechtěli být. A bavil ses tady s Ebanem ohledaním villagerů, proč? Já nevím, co tam dělali. Já jsem přišel do Enderčestky. Nevím jak vám, ale mně se to nezdá. Mně se to taky nezdá, tady to smrdí. To bych prostě nás udělal. Tady to smrdí. To bych jako udělal, pánové. Takže my přijdem tady, kde bydlí Vele Mates. A ty tady máš schůzku s Ebanem zrovna. Tady bydlí Vele Mates, že to je ta, ne? Nějaká budova. Ne, tady bydlí Vele Mates. Vele Mates, a ty o tom víš. Jo, takže ty o tom nevíš, aha. Nech to odejít, kdo. Já mám perly, jo, mimochodem. Okej. Okay. Kde jste teď? U Vele Matesu, ty radnici, zabijeme tady Playza. Nice try. Ty vole, pojďte nám pomoct k Matesovi. Playz bolí, on má enkry. Ty vole, víš, kde je ta radnice snad, ne? Boostu? Ne, ten ta bílá budova. My jsme tady už v bažině. Týmko, stoj. Dostal 3 shoty power 5, měl by být low docela. Já už tady dlachní jebličko. No vypadá, že by měl depa úplně. Má depa, plave rychleji než já. Já jsem mrtvej. To jak se ti stalo, Galaktusy? Já jsem portal perlu. Cože? Já jsem portal perlu, blbě. Je, yeah. Minus sebe věce?
No, jsem tady zavřený a nemám krumpáč, to ne, do prdele. Tymko, sedej. Sedej ke mně, Tymko, za tebou. Máme takhle v prdele. Ujíždí na lodi, Flay, když tak. Půjde kolem kostela půjde. Zkus mu prostřelit tu loď, nejsme jak daleko. Je, půjde ksiviace, actually. Ksiviace. Mluví pod vodu, Power Gaming, Eros. Moc si Kasper, že se nesíneš vyčůrat. No, jako já teď potřebuji udělat něco s těma věcma, jakože fakt teď jsem v háji hodně. Ne, Galactus, stopni ho. Mám fakt teď 5 minut a je to fakt dost blbý. Kdo to jede kolem našeho baráku? Nevím. Nemám čas tomu zřešit. Už projel od sebe, jaký půjde ke kostelu. Hej, kdo řídí, napište Hurdimu a Sklízečovi. Já řídím, no. Napište Hurdimu a hej, Tymko, napiš Hurdimu a Sklízečovi. Zašel co? Oni tady bydlej, ono to už je pozdě, kurva. Napsal jsem. Okay. Jo, už jde. Počkej, není to Eban? Zastavte ho. Já se snažím. Kurva. Už nemáš luk, vole, Tymko? Rozstřel mu tu loď, ne? Mám, ale já nevím, jestli netrafím tebe. Ne? Jo, netrafím. Pozor, loď položí loď. Položte loď. Nice. Já hodně. Boostujte se. Nepotřebuju, jsem rychlejší jak on. A Flays nemluví, nebo jako jak to? Ten Rejardi, ten je upocený. Já mluvím vám, máme tady proti vám. Proti mě tady 5 lidí, ty vole. Jo, mám ho. Co se děje? Pustujte mě ještě, dejte mi pistu. Tak já mám poslední respawn. Flays. Víme, kdo nám vyzabil village. Pustěte mě. Kopej to, já jsem dělal můj krumpář z kuco. Jak jsem na spawnu? Pozor na Ankry. Proč jsou tady sleby na zemi? Ahoj. No, tak nějak umyslně. Protože jsem tam byl... Jo, počkejte. Davide. Jsem já, vole, proč... Lusko, zastav ho! Jednou jsem dějitl v rozumě. Já jsem takový zranitelný typ, no, sorry. Nevlezl do loďky tak náhodou? Ne, hey, do, tady. Boostuju tě. Nevím, kde je boci. Kopej, Ryu zem. Tady jeden. Čemu po něm jdete? Zabil nám village Ryucko, všechno nám vyzabíjel. Zo mohla třeba zastavit. Nalož mu, on se s námi vůbec nebaví. Kdo mě tady mydlí? To je Jay, vole, je starý. On si tě spletl, no. Vy tady někde fightíte Flayze? Jo. Yeah. Ano, přímo tady. No akorát, že to je za zdí, vole. To je nešťastné trošku. Tu respiration do prdele. Chcete strenčko hodit někdo? No budu potřebovat, no. Utíká! Já to hlídám mimo tu jeskyni nad hladinou tady. Tady je. No, já vás vidím, já to hlídám nad hladinou. Mám někam jít? Jsme pod bejskou, ve vodě. Jo. Já to hlídám jakoby zvenku. Kurva, hejdl jsem, zkusil. Nic mu prasklo, nemá helmu. Yellow dostal hrozně teď. Hej, venku. Jo, venku? Skoro. Kope se, jo? Ne. Musím se nadechnout, vole. Nice. Dobře. Let's fucking go! Pohora. Oh yeah, baby. Cashbani, zkuci. Nadechněte se, vole, tady máte díl. No. Chtěl bych jenom říct, že Flays předtím, než jsme po něm zautočili, tak si tam povídal s Ebanem a mluvili o villagerech, když jsme se tam šli podělat ty radnice. Jo. No, okay, no, no tak... takže Flays, takže jsme měli Flays, Eban, Xeron, no. A nejspíš ještě Krsando. Ještě Krsando tam bude mít, protože jsem ho zabil. Krsando to nemohl být, však Krsanda jsme zabili, Kasper. Ale jestli jo, ale se spojil s... největší Krysa, jakou znám, ty vole. To je pravda. Jestli se spojil s tím, jestli se spojil s Xeronem a Matesem, tak mu dali gír. Jo. Takže já jsem, a nebyl to, že to bylo teda ve finále, kdo? Flays, kdo osvobodil Eba na svězení? To byl... To je úplně jedno, ale vyhráváme to. Každopádně tak... dva z nich už nemají gír. Můžeme v klidu jít. Počkej, my musíme na spawn, borci, stejně. Jako měli bychom, no. Počkej, já nasednu k někomu tu. Jedem. Lidle, ve mně. Jo, jedu. Já bych u sebe nasedl víc. Na spawn nebo kam, že máme jet? Já jsem říkal, že jsem... Na spawn, galo. Já jsem neměl gír, protože jsem šel... Na spawn, Lucko. Ne, čekaj, jdu s Galactusem. Jako ten fight byl docela dlouhej, ty vole.
Jo, jako bylo. Držel se dobře, držel se dobře. Hej, Flex, Flex před náma! Ha? Ale už se nezabíjí, no, už se nezabíjí Kasper. Jo, on je na hlasování, to už nic. Nemá nic, ten šáš, ale jako... úplně prdelí. Kašlete. No každopádně už víme od kam Mavora, když jsme se tam šli podívat, mm-hmm. Měl tam i banán, no. Aspoň tak. Yes. Ještě, že jsme tam šli, dobrý nápad, Máro. To byl můj nápad! To byl můj nápad! Nech to mě ty začíní! Lazy, vole, vrať se, kurva. Lazy, vole, vrať se na spam, bude se číst hlasy, my tě nebudeme zabíjet. No potřebuji Deep Strider definitivně. Jo, kdybych věděl, kde je spam, bych tam došel, no. Já za tu hnusnou bedrkovou bednu, Jo, ona už tam není bedr... je tam bedrková bedna. Je tamhle, je tamhle. Galaktie, ty jsi doma? Ne, přežil Flaze. Jo, já jsem jo, dobrý, dobrý, zůstaň doma radši. Jedno z nalik radou. Já jsem na spawnu. Aha, to bych chtěl doma být. Tak mu to hoď pak na židli a hotovo. Jako jestli nás vykradou... Dobrý den. Já jdu počítat hlasy. Dobré, hoď mu to takže tam. Takže dejte mi chvílu. Eba, ne? No mi tam je, že jo. Čau, kud stand. Nazdar. Ty ztratil oblečení někde. No, jsem ho nechal doma. Chápu. Že se chtějí jakoby přijít. Racionální rozhodnutí. Máš kuře. Koho? Tak ne. OK. Mhm. No ty jsi možná mohl zůstat Jay doma pro jistotu, aby nás chvíle našlo vykrást. Kámo, jestli to zase udělal, vole, tak už na ně ten půjcem, podle mě už nepřijde ani tak 7 kilometrů po vrvorku. To zapálej ten barán. No, zabilo, nemá docela nic, Jay. Jestli sama vůbec? Nebo minimálně diamanty do N. Kaspra? Doufám, že si jasná mm-hmm. Slyšel jsi to, co jsem slyšel já? To se mi líbí. Nevím, to stejný, co myslíš. To je velká kaktusové konfederace. No, já to vidím. To je tak bambuskej. Tak se pobavíme. To nevypadá, jak si nemáš ještě jeden navíc. Kdo řekl, že to je bambus? Tak počkej, ticho. Odmítám číst, mějte se. Mám pocit, že... Let's go! Že... Diktatura padla! Diktatura padla! Let's go! Co se tady jako stalo? Skluci umíte slivnul. Skluci byl vyhlasován na další kolo. Let's go! Ještě tak bude takové růžové. Žiží konečně krása tady. Pojďte domů. Nebo sluníčka, kytičky, to je bonus. Nemá někdo jídlo? Mě došlo. Já mám. Pojďte domů. Já jsem taky něco slyšel, Máro, ale... Já jsem ti to napsal. Jo. No, můžete mi prosím ještě jednou říct, co nám teda udělal? No, přepadli nás prostě. Vylečera. Přepadli nás ve čtyřech Hixeron, Mates, Krsando a nejspíš ten Flace. A vykradli nás, zabili nám villagery, prostě všechno možný, no. Proč tady vystupuješ, Kasper? Mám tady obchodní schůzku, pokud jsou doma. Nebyli na spawnu? No, byli, doufám, že už jedou domů. Mm-hmm. Co za obchodní schůzku? Klidně můžeš být taky. Mám zajímavou informaci pro něj, aby pochopil, že s náma je výhodné obchodovat. OK. Jenom jako takové spíš přátelské gesto, ale nevím, jestli tady má Ender čestku, možná se stavím ještě k nám. Nevypadá to, že by měl, no. No tak já si to asi vybavovat na příští fight. Přišel z Armor a všechno? Mně se líbí, jak ty zaspíš každej fight, Galakte, vole. No tak kámo, tak dneska to měla být taková chillový kolo. Hele, vždycky to má být chillový kolo, vole. To je pravda, no. Já se stavím ještě domů, rychle. Ale Máro. A sklízeči. Jo, řekni, že přijdu za chvilku. Kasper za chvilku přijde. Jo? Chtěl jsem do Ender Chesty. Já jsem tady, abych tady počkal na vás a řekl, že Kasper přijde. Máro, chceš nějakou zbytečnou věc? Tak sakra vidím jako z čeho nějaký banner nebo mapu. Máro, jak se ti líbí podívat, že do kráteru vznikla rovná plocha. Já jsem koukal, jak se na tom pracoval, jsem projížděl okolo, no. No, bude to taky menší hrádek. A to jsou pejskové, nice. Jo, ti jsou moji. A W. Kasper potřeboval co? Nebo? No nic, počkej, už jsem tady jenom. Jenom čau, jenom takovou zajímavou informaci pro tebe, Hurdy. Tím, že spolu... Jo. Tím, že spolu tak hezky spolupracujeme, tak jenom jsem tě chtěl informovat, je to podepsaný. Já jíst, tak doufám, že to není moc čtení. Ne, není tam moc čtení, je to velmi hlasuji krátké a stručné. Hlasuji pro Hurdyho. Čau. Jenom, že jako... Se podívej, to není podepsaný, ne? Tam je hlasovací list. To příští kolo budeme muset jako že hodně skrýt záda. Aj, Velemates! A máme tady teroristy. Aha, dobře. Teredy na to. Tomu fakt teda pěkně děkuju. Takže se bude bojovat zase celý kolo příště.
Kuchnem oko. No, uvidíme, no, jak, bomba. Jako podle ti teroristi to využijou toho, že tady nemáme skuciho, že jo. Děkuji Kaspre za tu informaci. Jo. Ty, kdo jede k nám? To prostě pofasovat. Ty vole, kolik pojďte, je tam pojďte lidí? Tam, pojďte kamo, tam, pojďte tam, radši. Já jsem teď dál zeknám. Ne, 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 ale jo, pojďte jenom se podívat, já nevím, jestli nejde k nám domů. Jo, to je kick up, snadné, snadné. Kick up, děj. Dobrý, dobrý, dobrý. Tam je někdo nahoře. Ten je náš. U toho stromu. To by měla být Lucka. Je Galactus, vole. Ty Galactus doma není, kdo má Galactus? Já jsem doma, jsem říkal, že jsem doma. To poznám. Dobrý. Ten je s váma, ne, jsem myslel. Jo, Galactus je s náma. Dobrý. Takže velmate svou tělo hrdy, jo. Jo, jo, chtěl ho, já jsem mu ten lístek sebral z domu, jo, proto jsem tě chtěl informovat, abys viděl, že za prvé jsem ti ušetřil hlas a za druhý, jak je výhodná nějak tak ta spolupráce, jak tak si můžeš představovat, že, jo, taky co můžeš od toho očekávat. S kým jsme tak v pohodě, třeba ze skutcím jsme v pohodě? Ze skutcím jsme v pohodě, ano. Zatím ano, ale musíš tam být opatrný, protože ten tam dělá nekalý taktiky, ale jsme s ním v pohodě, zatím nám pokaždý pomohl a jenom prostě musíš být opatrný, co se skutcím jako děláš. Jako podobně jsme, jako teroristy docela oslabili, když se vezmeš, že Xero nebez věcí, ten si dělal Iron Toolky, že jo? Flace bude taky poměrně bez věcí. Takže nevím, jsou... mají v Českách, jestli netěžují nějak. Nebo... Nevím, ano, ale... No, měli bychom se semknout, protože teď minimálně východ je oslaben, takže tam nemají skutcího a my bychom měli se starat sami o sebe hlavně. Okay. Já se o vás můžu postarat, že můžu jako udělat někomu klidně. Takže hlavní nepřítel je prostě Matés, Xeno, to bych chtělo, no. Flace. Ty si udělí pro sebe, Galactus. Jo, ať máme hlavně pro sebe si můžeme dělat taky. Já takhle. Pro sebe, tak udělí mě ještě. Tak já vám děkuji za tuto informaci a budu taky vědět, tak taky dám. Dávej si bacha teďkom na Flace, velemate si Xero najebana. Prostě všechny kromě východu a nás. Jo, okej. A to je západ. Teda západu. No, pochopil jsem to, dobrý. Dobrý, tak čus. Mějte se, čus. Ahoj. Dobrý, tak jdem domů. Jo, tak já bych si to vzal klidně, Galakta. Já si to nabízíš. Já mám dva nedrajty, jestli ti to pomůže. Jo, klidně, já se vemu. Jako nedám ti, jenom říkám, že mám. No, tak mi jdej. Tak, ne, však si četři na brnko, já mám taky pár jako těch tráčové, vole. My jsme totiž získali to, že jo, z té hnusné bedrockové stavby, ten kód, přece, s Darylem. Jo, jak ty jsi šel kam do nedru zase? Já jsem si teď šel jako tak nějak obnovit s nějaký vybavení. Jo. Takže jsem teď ve skladu. Jo, ve skladu, aha, okej, okay. A budeš mi teda dávat na ten full netherite, nebo ne? Ať vím, jestli si ho mám začít pomalu zařizovat. Tak můžu ti dát jako třeba boty, ty máš kolik? Já mám 3, 2 netherite skrepy a 7 ancient debris. Takže když si je vypálím, což teďka jdu udělat. Je ti tam ancient debris, ne? Okej. Okay. Ale netherite, ne, ty jsou mé, to si šetřím já. Okej, děkuji. Kapu. Pojď, aspoň budeme mít, čím víc nás bude mít ten netherite, tím lépe, že? Mhm. Já si Lucka potřebuji... má nějaký netherite určitě. Ale ta šetří pro armor, pro kočky. To je pravda. Tak to jsem nečekal teda. Takový přepadení. To bylo jako lehce zákeřný. To jako, vole, bylo hodně zákeřný. Spíš mě sere, že furt zabijí ty villagery, vole. My, když jsme tě šli vykrást, tak jsme ti tam prostě tu breeding farmu a tohle to jako nechali. Já jsem to říkal už před hodinu, ale prostě udělal bych patr pro vležere někdo úplně nahoře v prdeli, ať se k tomu... Jako jo, udělal, asi je vyvedem úplně nahoru někde. Že když nás bude někdo útočit, budeme aspoň v klidu vylečit, jo. No stejná, když jako tam půjdu... Jako čekal jsem, že to bude horší, jak to popisovali. Jako jo, jo. Nejsou žádný. No to tak vypadalo totiž. Ale nakonec to tak hrozný není, no, ale... Vlastně jinou knihovu. Co nečekal, že se vykikne ve skuci. No tam proběhlo nějaký, podle mě, podvodíčky. Ty my už nemáme ty protection knihy. Máme ty, tady ty ukradli, ne, myslím. Ne, já jsem mi použil ty protection knihy Galactus 3. Jo, ještě nějaký jsou tady. Tak máme to villager, doufám pořád. Jo, máme. Jo, villager. Tady vzadu je ten protection, tenhle. Hele, já mám Galacta 5 netherite, tak jestli mi dáš 20 nějakých, tak bych měl být v pohodě. No, to jako za stolik jich nemám, že bych dal 20. Tak by ale... si mi dáš třeba aspoň pár, tak čím víc, tím líp, že jo, ale samozřejmě. Můžu ti dát pár, že máš kolik, že ještě, no? Mám teďka aktuálně 5, budu jich mít trošku víc, teď si vypalu ještě. Aha, tak nebudu, to mám jenom 2 netherite skrepy ve FPči. No. No už by to chtěl ten full netherite, jak tady furt kurva někdo nabíhává. Jakože, jako aspoň třeba, že jo, když máš boty a helmu, tak je to taky dobré, je to levnější. Že jo, že jako chceš boty a helmu hlavně. Proč boty a helmu hlavně? No je to, jakože máš tam ten armor toughness, který, a prostě knockback resistance, který jakoby je stejný jako na chestplate.
že jakoby tam není rozdíl mezi chestplatem a... Měli bychom zase Galactei navařit, btw, potřebujeme pouštní dva sobě. Určitě, no. Teď jsem použil poslední, ne, mám ještě strany. A teď to budu mít ty problémy s těmi XP, ale celá solidní. Chci to naenchantit a to je bída teda. Jo. Můžem použít tu jejich XP formu, ale tam to bude taky nadlouho, podle mě. To je taky blbý, no. Kde je Lecka? Ona se vždycky vypaří prostě. Já nevím, tak já hledám všechno možné prostě. No, chtěla jsi nám upgradeovat baseku a moc upgradeovaná mě nepřijde. Podle mě se ty baseky nikdo neodkl, kromě mě toho vršku. Já hledám věci. Někde bylo hodně knih, jo, to jsou prostě. Kniha se nejsou, to se vyobchodovat s Villagerem, ale tak to je free, že? Já jdu sklidit Markvádu, kopit emeraldy. Ty vole, tak neskáčet ve finále, to bylo docela zajímavý kolo. Jako nečekal jsem, že se takhle vyostří to kolo celý. Jako to bylo fakt drsný. Jste zvedali, jaký bude další twist? Bych nejradši někomu zaplatil, aby mi ty věc potom šel recovernout, protože tam už já ne. Je to daleko. Jako hodně ta sekera. No, je to dost daleko tam, no. Někomu dal prostě vše, až si vezme všechno a jenom mi dá tu sekeru třeba. Co jsi měl za sekeru? Nedrajtová sharpness 3. Unbreaking a takový věc. Počkej, já mám sharpness 3, unbreaking 3 a to je moje, ne? Myslím. Zrovna. Jo, jako já ji tam mám, že tam, kde jsem umřel. Jo. Přemýšlím, co si udělám jako první asi tu sekeru z Netherite, že? To bych chtěl, no, jestli ještě nemáš. Nemám. Já jsem udělal, budu používat ten meč možná. Jsem chtěl looting, to bylo někde položené. No. Zabili vám i toho Ender Pearl Villagera? Ne. No, tak příští kolo by to chtělo si jít nakoupit Enderpearly, kdyby nás náhodou někoho odchytil. No jak vy to máte teda v plánu příští týden teda? No budeme protože hrát opatrně, no. Jo, jakože budeme hrát opatrně. No ale ne zase tolik nejste, než kolik vás je, furt jste v přesile obrovský, ne? Furt je nás pět, ale reálně já jsem jediný, kdo tady má nějak dobrý gear, možná ještě Lidl, no. Jo, to nebylo moc ohlášený konec. Týden. Lízeči, ono by to nedopadlo jinak. Fakt, že ne. No nazdar. Kolik hlasovalo lidí pro Skuciho? Nazdar. To nevíme. Nevíme. Já nevím. Pro Skuciho nehlasoval. Pak to vypíšeš. Tež ne. Jo, by se to mělo. Tak jo, jdu vylosovat twist, borci. Tak jo. Jdeme na to. Jeden hráč. Jo, je ten cooldown, takže pokud to bylo během posledních tří kol, tak se losuje znovu. Jo, tady budem týden. Nebo to prostě odeber od tamtud, ne? To je chytřejší. No, to mě taky napadlo, ale... Já jsem myslel, že taky jsem to chtěl. Já nevím, co bylo, ale... Tak jsme to chtěli. No je. Náhodně vyhlížet. Jo, já vám ukazuju. Prosím něco normálního. To bude no twist. Ne. Tak to bude bylo pěkně. Proč je twist no twist? Je to za skurvený twist? Twist nehraje, no. Tak si tak nehraje twist, no. Doufám, že Eban dostane třeba poison effect, kámo. Proč? Čiči a my zimborci, mějte se pěkně, děkuji za hru. Ahoj. Čau. Tady zůstane jako poslední klasicky.